A jestli se dobře dívám do playlistu, tak teď bude opravdu Vypalovačka ze 70. let a potom něco málo od Bedřicha Smetany. Tak tyhle dvě skladby teď uslyšíme. Posloucháte Koktejl. Dopolední program Českého rozhlasu Plzeň. Posloucháte úterní dopolední Koktejl Českého rozhlasu Plzeň. Máme tady Ondřeje Hrácha, Matěje Denka, Jiřího Opla, Aneb, komorní lahvový orchestr, studenty Septimy církevního gymnázia v Plzni. Za chvilku zase budou hrát. Máme tady pozitivní ohlasy. Už jenom tady od nás z budovy Českého rozhlasu Plzeň zbíhají se sem lidé, dívají se za oknem ve studiu, jestli je to opravdu živě a jestli tady skutečně jsou ty lahve, tak jak to tady zní, nebo jestli to není nějaký fígl. Tak skutečně je to tak, není to žádný fígl. Podívejte se na www.rozhlas.cz/plzeň/studio. Tam je živý důkaz toho, že to skutečně hraje, že to funguje. Teď se zeptám na to, jestli třeba kluci nepřemýšleli o tom, že by třeba kapelu nějakým způsobem rozšířili. Je to třeba reálné vůbec v tomhletom obsazení, anebo o tom neuvažujete? Myslím tím teď třeba zpěv, nebo nějaký další třeba strunný nástroj. Tak o zpěv jsme to už tak malinko rozšířili, to uvidíte v našem posledním fláku, jak my říkáme. A na to se můžete už teď těšit. Ale určitě bychom se nebránili nějakému rozšíření, ale samozřejmě by to muselo být zase nějaký víceméně zajímavý nástroj. Nešlo by to rozšířit například o klavír, to by potom postrádalo jaksi tu originalitu. Určitě. Ale jinak určitě se tomu jako nebráníme. No, já bych chtěl dodat, že my už jsme vlastně jednu naši skladbu rozšířili o vizuální efekty, jak tomu říkáme. Ano. A to právě už té, co zazněla, tomu valčíku od Johana Strause, tak k tomu jsme i tancovali. Bohužel posluchači rozhlasu nemají možnost nás vidět v akci, ale kdyby jsme někde zase hráli, třeba na té Vědě v ulicích, jak jsme hráli, a nejspíš asi zase i budeme hrát příští rok, tak tam je to i prostě s tancem. Mm-hmm. Dny vědy a techniky ale není jediná příležitost si zahrát pro tenhle orchestr. Vím, že máte za sebou i nějaké, řekněme, koncerty, anebo třeba příležitosti zahrát někde jinde u jiných příležitostí. Co to třeba bylo? Tak bylo to třeba narozeniny naší mladší spolužačky, která chodí asi do kvinty nebo do kvarty. Pak jsme třeba hráli na Ondrově absolventském koncertu, takže tam si nás pozval. No a těch příležitostí snad bude ještě, no a teď potom tady v Českém rozhlase, no zatím těch příležitostí tolika nebylo.
Právě na tom mém absolventském koncertě, tak myslím, že to naše číslo s lahvem mi vzbudilo úplně největší ohlas. Takže určitě jsme byli úspěšní i tam. Takže celý repertoár absolventského koncertu šel jakoby stranou, protože zahrál komorní lahvový orchestr. Tak my jsme hráli vlastně až ke konci jakoby Zlatý hřeb a tehdy jsme ještě neměli tak tolik třeba skladeb, jako máme teď. Teď už jsme opravdu na vyšší úrovni než před tím rokem, nebo když se to konalo, před půl rokem. Takže to můžou i posluchači dneska si poslechnout, co jsme třeba přidali, kdo nás slyšel. Třeba když jsme začínali, tak jsme opravdu měli asi pět skladeb, které už jsme asi skoro všechny zahráli a dnes už máme v repertoáru přes asi 12 skladeb a určitě jsou i na lepší úrovni než ty první. A ten repertoár se nadále bude asi rozšiřovat. No, ono je to taky hlavně dan tím, že jak my nemáme ty pravidelné zkoušky, tak vlastně zkoušíme jenom ve chvíli, kdy opravdu hrajeme, nebo naprosto těsně před koncertem. A když tam člověk je třeba na těch dnech vědy a techniky ty dva dny, tak už ho prostě po určitém časovém úseku přestane bavit furt hrát těch pět skladeb, co hrál prostě už loni a takhle. Takže se načítají, takže prostě zkoušíme nové a nové skladby. A tím rozšiřujeme náš repertoár. Výborně, tak já vás teď poprosím o další dvě ukázky. Tentokrát to budou pohádkové skladby, takže pojďme na to, posluchači jsou jistě zvědaví na další část vašeho repertoáru. Komorní lahový orchestr živě. To jsme poznali. A teď ještě jedna pohádková, večerníčková. Výborně, pat a mat.